Dnes se v novém strašicí vraždilo. Zemři! První obětí byl člen ze souboru na zabití. Další obětí byla členka souboru přestupní stanice Neratovice. Jo, vy jste z týhle bandy. Omlouváme se. Proč se omlouváme? Ona se rozhořila. Že už nechce žít. Po pachatelích policie stále pátra. I přes tyto tragické události přehlídka pokračovala. Černobílé pastelky zahájily dnešní den s představením dobrodružství pana Q. No, počkej, kresle! Jak tahle ta hra vznikla? Tahle hra vznikla, potřebovali jsme nějakou hru, ve které bychom se uplatnili my tři kluci, protože jsme se tak trochu separovali od našeho předchozího souboru. Měli to fakt povedený, líbila se mi to moc. No, určitě skvěle hráli kluci, fakt super. A mě se mi líbilo, jak ta holka hrála, no to tyčilo to. A ty taky hraješ? Nehraju, já jsem jako jenom v podstatě jako doplňuji. Tak mě se nejvíc líbil herecký výkon toho jednoho kluka, který většinou to je asi měl ty ženský role. Následovalo představení ženy Jindřicha 8. divadelního souboru Rozpuk Gymnázia Benešov. Ne nadarmo té bolinové říkali šestiprstá čarodějnice. Stejně jako jsem jeho veličenstvo varovala před těmi dalšími rozvraty. Aférami střídá ženské jako ponožky. V jeho případě punčocháče. Fialové. Vezlo se nám to natolik, že po nás neláze do vajíčka a něco dalšího. Při generálce se to sjede všechno skvěle a pak s milion kiksů, když se to hraje na ostro. Vlastně jsme si z začátku řekli, že nebudeme mít ty repliky úplně pevný, ale že se si musíme jako trošku pohrát a udělat se z toho srandu. Líbilo moc se mi tam využití těch rekvizit, těch členek k rozlišení králové. No, byl takový příjemný, s takovým příjemným nadhledem a s humorem. Ale ke Kateřině, jak to je, budu milosrdní. Jí starost čtvrcení, jen hlava dolů. Jste tak laskavo. Přehlídku zakončilo inspirativní představení Stáří není pro zbabělce od třetího věku Louny. No jo, ale o mně se teď ukází jeden chlap, jo. On by chtěl víc, ale když na mě sadne, mám pocit, že mi naskakuje kopřík. Přes to křivku ne. Počítám, máte něco proti sexu. Ne. A muselo by být zhasnuto. Ocenění lektorského sboru vám přináší náš reportér. Jiřina Lobocká, Karel Tomas, Jan Mělička. My jsme byli tři a měli jsme tři názory. Povětšinou jsme se sešli, sjednotili. My jako lektorský sbor, tedy jsme se rozhodli udělit cenu souboru Čárního Faxíci při gymnáziu Podivrady za svěží přístup ke zpracování inscenace Kamenný host a prostopášník. Věda, zhasluj si světlo, ale já i v temnotáši budu umět proříznout srdce. Jen se přibliž! Dále udělujeme cenu Dádi Kuchanové za herecký výkon v roli Stely v inscenaci Sázka souboru Nesem při Zůša Popelce Praha. Stavičko, já jsem tě na obtíž, viď? Ale nejste, maminko. Ty mě určitě nemáš ráda. Ale mám. Následně dělujeme like v podobě ceny za režii inscenace Závisláci. 8 lajků za kolektivní uchopení inscenace Závisláci souboru Tors na druhou přes už Turnov. Do jaký tří chodíš? Si děláš legraci? S tebou ročíš. Jo, ty sedíš tam vzadu, ty poslední lavici. Ne, já sedím přímo za tebou. Aha. Jako poslední jsme se rozhodli udělit cenu souboru Na zabití při Zuš Brandýs za hereckou práci v inscenaci Na zabití. Chcete nás pozvat na svůj pohřeb? Ale to je od vás, milé. Ale kdy to provedete? Tak už máte obrátku na krku. Doporučení pro postup na mladou scénu získalo představení Zed Zavináč Vysláci od Torza na druhou. Za celé Nostra divadlo se s vámi loučí Vašek Brník a Katka Barochová. Na viděnou v příštím roce. Naschledanou.